dobrý večer. Zemřel kon a Sára šla ke kameníkovi a požádala ho, aby na náhrobní desku vytesal nápis Odpočívej v pokoji. A teprve potom si Sára přečetla závěť. A hned se zase vrátila a kameníkovi poručila, aby k Odpočívej v pokoji přidal ještě jednu větu. Než přijdu. Dnes budeme mluvit o tom, jak přežít, když člověk stárne. Já jsem se snažila nějak specifikovat stáří a přišla jsem jenom na to, že ryba platýs, samice, pořád roste. Až je obrovská, ale jinak se na ní stáří nějak neprojevuje. Když to sameček, ten doroste jen 23 cm, tak je takový úplně ubohý, seschlý a je po něm. U sklípkanů se samice dožívá 13 let. Sameček sklípkan 5 měsíců. Konec. No a ženy dnes, ty se dožívají průměrného věku 78,5 roku a muži 71. A ještě jedna věc taková zajímavá, že se zjistilo, že ženy umírají většinou až po oslavě svých narozenin, kdežto muži před narozeninami. A to vědci si vysvětlují tak, že ženy se jako těší, že si to užijou, tu společenskou událost. Kdežto muži chápou narozeniny jako takový krok ke smrti, no a tak radši to sami skončí dřív. Že? A já jsem z toho pochopila, že já musím dnešní rady, jak přežít stáří, věnovat zvlášť mužům a zvlášť ženám. A mým prvním hostem je žena, herečka Stella Zázvorková. Já děkuji za pozvání. Já jsem šťastná, protože já k tomuto tématu mám mnohé co říci. Nechápu. Ale jedno vám musím sdělit. Já jsem nikdy žádného samečka takovýmto krutým způsobem nezničila. Jistě. Já udělím mužům první radu, protože tady nejsou a nemohou mi odporovat. A má první rada mužům zní. Neslavte svá výročí. Tím jsme je vyřídili, staro, chápete? Jako? Pravda, no. A teď jsem se chtěla zeptat, proč vlastně umírají ti muži dřív? Proč myslíte? Nevím. Tak Horinček se letos dožívá 81 let a když mě bylo 75, tak říká, s výročím je konec, od této chvíle budeš mít už jenom jubilea, jo? Což je pravda. Rozumíte tomu? Tak možná, že neumějí využít těch jubilejí, ale já myslím, že u mužů je to tím, že oni jsou tak starostliví, tak se starají o své ženy a o to, aby... A já mám skoro pocit, že ten první smích byl mužský. Víte, ono, to je opravdu fakt. Víte, já nevím, já kdybych byla mužem, a to, co všechno vím, co si my ženy o mužích myslíme, nikdy v životě bych si se žádnou ženskou nic nezačal. Ale ani s mužským ne, věřte tomu, že... Víte, z toho, co jsem četla, že muži, ženy, to jste mě tak teď nainspirovala, že ženy se bojí, aby je muži nezabili. A muži se bojí, aby se jim ženy nesmály. Je, a přitom by to obráceně, že jo? No. Nenápadně. Není se obráceně. A ještě jsem se chtěla zeptat, že o tom stáří mluvíme, když je to hypotetická záležitost samozřejmě. Ano. Jestli myslíte, že na člověka tak plíživě přichází, nebo existuje tam nějaký klíčový okamžik? Na
na stáří. Ano, jestli tak jako skočí na stáří. Podívejte se, na člověka skočí chřipka, ano, nebo jakákoliv jiná epidemie, ano, ale stáří přichází neviditelně a přitom je to ta nejhorší nemoc, která vůbec existuje. To je otřesné. Stáří je něco, čo já vás varuju, abyste se toho nedožili. Ale musím říct, že pan Berg řekl velice přesně. Stáří je jediný proces, kterému nemůžete uniknout, jestliže se chcete udržet na život. Ve filmu muži většinou pochopí, že stárnou v okamžiku, když jim něco nejde. Co? No naposledy jsem jezdil prvním rokem ve sněmovně, tak vydej chvilku, ano. Muži se dožívají průměrného věku 71 let a já si teď pozvu nadprůměrného muže. Spisovatele Arnošta Lustiga. Vypadá, jak vám můžu konkurovat. Není pak krásný. Jo, zvláště, když jsem nalakovaný. Arnošte, co to je u mužů druhá míza? Já myslím, že je to pořád ta stejná míza, který je stále méně a s kterou musí se naučit lépe hospodařit. A nebo jsem ještě nedospěl do toho stáří. Arnošte, čím to je, že když jsou muži starší, tím radši volí mladší ženy? Já ti řeknu, ty ale dáváš hodně záludný otázky. Záludný, to nic, jak záludný, to přece každý jako no, ne, vidí. Já nevím, já myslím, že je to výjimka. Teoreticky. Nemohli bychom o té věci vysloužit teoreticky. Já osobně, tedy kdyby tady nebylo obecenstvo, tak bych řekl, že to záleží na těch ženách. Uh-huh. Ne na tom muži. Zde se hlásí žákyně Zázvorková. Stelo, ano, prosím. Ano, má naprostou pravdu. Já bych taky měla ráda kolem sebe mladé muže, ale záleží to na nich. Já můžu říct jenom další radu, protože jsem dospěla k závěru, že taková velmi pregnantní rada pro muže je: vykašlete se na zajíce, vemte si stolu Zázvorkovou. Já jsem četla hodně teď bestsellerů od rakouské autorky, která se jmenuje Kubelka, a ta napsala knížku Konečně 40. Když měla veliký úspěch, tak napsala knihu Konečně 50. Když měla ještě větší úspěch, tak napsala knihu Ženy po 60 a jejich tajemství. To se okamžitě vyprodalo. A ta psala, že starší muži dávají přednost mladším ženám proto, že ty mladší ženy se prostě na rozdíl od těch stejně starých partnerek dají obelstít. Kosmo. Co je? Chci ti jen říct, že ať děláš, co děláš, umřeš jako všichni ostatní. Děkuju ti, Rose. Nemáš zač. Existuje něco, co se vám líbí na stáří? Dáma. Ne, mě vůbec nic. Arnošte? Já myslím, tedy můžu mluvit i vážně, jednu větu, jo? Ano. Já myslím, že čím víc člověk stárne, tím víc si uvědomuje svůj lidský úděl, je skromnější. Chápe, co vlastně znamená v tom obrovském vesmíru,
6 miliard lidí a že rozumí, že víc rozumí těm druhým. To tedy vážně, jo? Promiňte tedy, já se absolutně vykašlu na 6 miliard lidí, jestli mě rozumí nebo ne, nebo jestli já rozumím jim, že jo? Protože podle mýho názoru já začínám být asertivnější, neuzené asertivnější, ale asertivnější, rozumíte to? Čím stárnu více, tak já přestávám být hodnější, ano. Toužím po větším úspěchu, mám ráda kolem sebe mladé lidi velice. Včera jsem natáčela s Bolkem Polívkou, Martinem Dejdarem a Jiřím Šmicrem a byla jsem šťastná, protože jsme kecali blbosti tam, rozumíte to? A stařena byla úplně na větvi. A nic jiného už mě vůbec nezajímá. Nicméně si myslím, že stáří může přinést to, že člověk prostě může beztrestně občas říkat pravdu. Vole. Hejtro! Já si myslím, že ženy jsou odolnější a že dokonce dneska ta doba je taková, že už i ten mýtus, že žena, když je jí po 45 a kolem 50, že musí mít takovou tu špatnou trvalou a taky ty ortopedické polštářky, takže je prostě taky pryč a že dneska ženy vypadají jinak. Máte tu volno? Arnošte, proč teď to stalo pro vás? Neberte ho osobně. Proč ty zralé ženy přitahují mladé muže? To jsou takové otázky na disertační práci. Otázku vám dám, ta vám připadá složitá. Já nikoho nepřitahuju, já jsem přezrála. Tak jak jsi to řekla, proč mladé muže přitahují zralé ženy? Slovo zralá mi asociuje sýr, u kterého je nejvyšší čas ho zkonzumovat. No pravděpodobně, nejsem asi odborník. Asi to bude ono teda. Ale jestli nemají hlad nebo nic. Je možný, že ty mladí muži obdivují kromě krásy těch starších žen taky zkušenost těch starších žen? Je to možný? Já se ptám. Arnošte, vy jste byl mladý muž, já ne. A jak vy si představujete ideální stáří? V oblacích. Pokud možno ne o samotě, aby člověk nezůstal sám a aby prostě ho trávil s tím člověkem, s kterým prožil celý život. No, málo komu se to podaří a když se to někomu podaří, tak to je k závidění. Já si ho raději nepředstavuju, aby jsem byl stejný jako se, když jsem byl mladý. Ideální stáří mít kolem sebe hodně příjemný lidi, hodně dětí, na který se můžu spolehnout, hodně pejsků, jako je tenhle, a hodně peněz. Ideální stáří se dá prožít, když je člověk bohatý. Dobré jítro, pane. Dobrý den, Fairchilde. Dobrý den, pane. Ideálně stárnout se dá, když je člověk úspěšný. Bůh vám žehnej, Bůh žehnej Americe! Příjemně se stárne, když je člověk talentovaný.
nádherně se stárne, když je člověk zamilovaný. When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. Bells will ring, ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, and you'll sing Vita Bella. A úplně nejlépe se stárne, když je vám tak zhruba 24 let. Arnošte, jak si představujete ideální stáří? Já myslím, že stáří je uděl, abych nezněl pateticky, a že když je člověk, takže to musí míst chlapsky, jestli to smím říct. No je to správné, ano. Protože jinak to nejde. To ženy dokážou dobře. Já myslím, že stáří je to, co je život sám, a nechci říkat žádný pointy. Stáří je v podstatě zápas o důstojnost člověka. Tak ženská, která je ve 20 krásná, ale je zároveň ještě něco víc než krásná pro sebe zevnitř, tak teď je jí 60. Tak jak to má níst? Musí být statečná a moudrá a stejně musí být chlap, protože ta chlap zase rychle běhal, dejme tomu, když mu bylo 20 a teď on vidí s lítosti, jak mu vyjíždí tramvaj před nosem a nehne se, protože tak je to zápas o důstojnost. Kromě toho stáří má, ono to stáří není jenom smutný. A já ti řeknu, co se mně stalo. Tak každý tě připravuje, bude ti 14 pacholku, půjdeš do učení, pak 18, 20 jdeš na vojnu, pak seš tatínkem, nejdřív manžel, pak tatínek. Jo. No jak do, no. Jo, jak do. Ale nikdo mě nepřipravil, že budu dědeček. Nikdo, to žádná brožura neexistuje. A najednou zjistíš, že život ti nejenom bere, že ti taky dává. Tak já už jsem šesternásobný dědeček, už si nepamatuju, kdy mají narozeniny. To je jako kletba toho stáří. Ale ta radost dívat se na ty malý zázraky, jo, na ty lotry, a oni jsou mazaný, ta holka si má červený šaty a ví, že úplně roztaju. Jo. Ten kluk řekne, proč jedna a jedna nejsou tři, jo, takže je to genius. A tyhle radosti zase nemá člověk, když je mladý. Já myslím, že... Můžu něco říct? No musíš, vždyť je to tvoje show. Ne, to ne, a tak to jsem nepostřela vůbec, ale... Jedna americká feministka, ta řekla, když tak se rozplýváš nad těmi vnoučaty, tak řekla právě, mužům nevadí být dědečkem, ale hrozně jim vadí spát s babičkami. Já se nedivím, ale nikdo se nezeptal, teda ženy, jestli nevadí spát s dědečkem. Když jsme s mojí spoluautorkou Janou Procházkovou právě připravovali tady ten pořad o stárnutí, tak jsme úplně se zhroutili a pořád jsme se v těch časopisech modních jsme se tam trápili tím, jak máme být mladší a krásnější, a pořád nám říkali, že jsme ty zralý ženy. Ale nicméně, když jsme zjistili, že ty knížky, těch konečně 40, konečně 50, konečně 60 měly takový úspěch, tak jsme si říkali, proč bychom taky neměli být trošku slavný. A rozhodli jsme se, že napíšeme taky knížku, která se bude jmenovat Konečně 90. A tak jsme si dopředu naplánovali pár kapitol a já si vám je v závěru teď dovolím říct a možná je budu číst, protože si je úplně nepamatuju. První kapitola bestselleru by zněla asi takto. Čím hlubší vrázka, tím hlubší duše. Druhá kapitola. Nebojte se svých křečových žil, originálně oživí vaše fádní lítka. Třetí rada.
Invalidní vozík v rytmu života. Čtvrtá kapitola. Nelíbíte se svému partnerovi? Vypíchněte mu oči. Pátá. Nejdůležitější jsou doplňky. Kardiostimulátor, doza na umělý chrup, endoprotéza. Šestá. Muži vás nechtějí, pohrdejte jimi. Sedmá. Zbavte se zbytečných orgánů. Jo. No ten to je ďábel. Osma. Nemáte už žádná prsa? Nevadí, vždyť muži je také nemají. Devátá kapitola. Jaká rakev? Hlavně klid, pohodlí a trvanlivý make-up. A desátá. Pohřeb? Ještě nikdy jste nedostali tolik květin. Moje poslední rada, jak přežít stáří, zní. Žijte. To totiž úplně stačí. Dobrou noc.